Kdysi dávno, na počátku věků, existovali pouze titáni, staří bohové a jedna bytost. Ona jedna bytost získávala svou moc tím, že ji vysávala ze starých bohů a poté je zkonzumovala. To donutilo titány a staré bohy, aby dali stranou své neshody a společně zahájili útok na jednu bytost, aby se tak zachránili. Na konci vytvořili staří bohové 6 zbraní s názvem Kamidoku. Když zbraň použili, jedna bytost se rozpadla na mnoho kusů, ale její vědomí přežilo. Kamidoku se ztratilo v 6 různých částí jedné bytosti. Nakonec se z těchto kusů staly říše nebo také reality, ve kterých začal růst život. Bylo zde 6 hlavních říší: Earthrealm, Netherrealm, Outworld, Orderrealm nebo Seido, Chaos Realm a Edenia. Každá z nich zastupující Kamidoku, které bylo samotnou podstatou každé říše. Kromě těchto říší bylo vytvořeno také několik dalších menších říší. Poté, v určitý okamžik, se titáni a staří bohové pohádali o to, jak by se měl život vyvíjet, jak udržovat říše v rovnováze a zabránit případnému návratu jedné bytosti. Titáni pod vedení Kronikou, strážkyní času, věřili, že říše a jejich obyvatelé by měli následovat cesty, které byly pro ně vytvořené. Naopak staří bohové, hovořící ze svých zkušeností, kdy je jedna bytost konzumovala, věděli, jaké to je existovat pro něčí užitek. Věřili, že říše by měly následovat svou vlastní cestu a rozhodovat se o vlastním osudu. Nakonec vypukla válka mezi titány a starými bohy o osudu říší. Jak válka pokračovala, Kronika začala již vytvářet časovou osu říším podle obrazu svého. Jenže kvůli smrtelníkům, kteří následovali svůj vlastní osud a cestu, začala její frustrace růst a její duševní zdraví zhoršovat. Brzy bylo starým bohům jasné, že Kronika musí být zastavena, aby se jejich vize říší naplnila. Přestože boje byly tvrdé, Kronika byla poražena a vyhnána zpět do své pevnosti, kde zůstala až do chvíle, kdy bůh hromů způsobil určité činy. Osud titánů po válce zůstává neznámý. V neznámém bodu v historii, dlouho po vytvoření říší, existovala starověká rasa plazovitých bytostí, které byly jednou z prvních a nejsilnějších ras, zvaná draci. Mnozí je považovali za děti samotných starých bohů. Je pravda, že existovaly rysy, které Dragons a staří bohové sdíleli, když byl zobrazen jejich nejpravděpodobnější vzhled, který se podobá drakům. Brzy byl nalezen důkaz o věrnosti mezi draky a bohy, přičemž mezi draky Orinem, Kerem a edeniánským bohem Argusem, který byl jedním z nejznámějších. V říši Outworld však došlo ke změně. Draci, kteří kdysi obývali tuto říši, z neznámých důvodů opustili Outworld, ale jeden z nich se rozhodl zůstat a ovládnout své schopnosti, aby mohl vládnout zemím. To byl dračí král Onaga, ze kterého se stal první císař Outworldu, spojující jinak rozdělené říše. Outworld byl před časem Onagy rozdělen do několika hádajících se královstvích, která spolu žila v neustálé válce. Nejpozoruhodnější na tom je šokanské království Kuatan, které stále existuje. Nekonečná válka mezi královstvími Outworldu byla způsobena hlavně intrikovanými Kafalach Warlocks, kteří byli nejmocnějšími čaroději starověkého Outworldu. Ovlivňující Outworld a formování vlády králů se jejich skutečná agenda přiblížila k realizaci. Dobytí Outworldu Netherrealmem. Jejich tajemství bylo brzy odhaleno a kafhalánští čarodějové byli vyhlazeni. Jenže armáda Netherrealmu už dorazila. Onaga ve své snaze o sjednocení vedl Outworld v boji proti Netherrealmu a zvítězil. S pomocí svých blízkých spojenců, z níž jedním bylo impérium Sankarians, Onaga začal dobývat další říše a spojovat je, aby přidal moc této říši k Outworldu.
a rozšířil jeho stále rostoucí říši. Onagovým tajemstvím vítězství byla jeho neporazitelná a zdánlivě neviditelná armáda. Onagovo srdce mu dalo schopnost vzkřísit mrtvé, což mu umožnilo neustále užívat své mrtvé vojáky. Onaga si však přál nesmrtelnost. Pomocí posledního dračího vejce vytvořili jeho následovníci kouzlo, které přenese jeho duši do malého draka uvnitř a spolu s ním získá věčný život. Abychom pochopili, proč to chtěl udělat, když už drakem je, bylo by asi nejlepší podívat se na samotnou dračí rasu. Když první draci, plod starých bohů, sestoupili dolů do říše, stále měli nesmrtelnost, nesmírně velkou a nepochopitelnou moc, kterou měli v nebi. Avšak po miliony let, kdy se zrodila každá generace draků, bylo brzy jasné, že draci se začali stávat součástí říší smrtelníků a že se říše staly jejich součástí. S každou generací se jejich velikost zmenšovala, jejich síla oslabovala a jejich nesmrtelnost zeslábla. Takže Onaga pocházel z nejnovější generace draků, kteří nezdědili sílu věčného života a aspekty podobným starým bohům, které měly nejstarší generace, a že dračí vejce použité pro kouzlo obsahovalo embryo draka z nejstarší generace. Kdyby bylo kouzlo úplné, Onaga by se znovu narodil v těle staršího draka. Starší bohové si vybrali bývalého důvěryhodného rádce Onagy, Shao Kahna, aby se stal ochráncem Outworldu, ale stejně jako Shinnok po něm, jeho pohltila chamtivost a touha pomoci. Ve skutečnosti byl organizován převrat Kahnem. Kahn, který se nerad dělil o moc, brzy otrávil Onagu a sám převzal kontrolu nad Outworldem. Na rozdíl od Onagy nebyl schopen ovládnout své území jako jednotnou říši. První část příběhového lóru Mortal Kombat je za námi a já mohu říct, že samotný vznik tohoto světa je obzvlášť zajímavý. Bude ale záležet jen a jen na vás, jestli se dostaneme až do samotného konce tohoto příběhu. A to tak, že toto video nasdílíte kam se jen dá, aby se dostalo k lidem, které by mohlo toto video nebo toto téma zajímat. Plus, pokud toto příběhové video bude mít alespoň 100 shlédnutí, 10 lajků a minimálně jeden nový odběr, tak bude budoucnost této rubriky zajištěná. Jinak zde můžete vidět zi slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce a monetizace. Takže díky tady našim patronům, ale také i díky vám, kteří dáte odběr, můžou vznikat tyto videa, další videa jako je třeba historie různých postav, originy a mnoho dalších videí, takže vám z celého srdce moc a moc děkuju, že tímto způsobem zajišťujete budoucnost tohohle YouTube kanálu a jeho tvorby. Jinak, kdybyste měli zájem o Patreon, tak dole v popisku videa, anebo tady vpravo nahoře v kartičce, naleznete odkaz na Patreon a zde najdete veškeré informace, benefity a mnoho dalších věcí. Plus na Patreonu budete mít mnoho exkluzivit. Jinak dole v popisku videa máte také odkaz na mé sociální sítě, Facebook, Instagram, Twitter, plus také na můj PlayStation nebo Steam účet, kdybyste náhodou chtěli sledovat můj progres v některých hrách. A jinak, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek a hlavně sdílení, hlavně to sdílení. A pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba. To bude vše z mé strany, děkuji vám za vaši pozornost, že jste si tohleto video pustili. Uvidíme se u dalšího videa a nezapomeňte, dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.